No tak jsme u Jupiteru. Na oběžné draze jeho prstence. Poslední dva lidé ve vesmíru, muž a žena. Jsme tady Dva 4. muži a 2 ženy. Máme poslední flašku. A poslední dymku. Poslední zástupce podívej svého se. druhu. Tam. To je těch 7 měsíců, kolem kterých plujeme a všechno zkoumáme to tady. Jak už Jan Kepler řekl, všechno to rotuje. Kolem slunce. Tak musí najít ten malý vůz. Rotuje to. Tady máme Zemi. Tady je Saturn. Vzájemně se to přitahuje pak nás to a rotuje. odstředivou silou se to odstavuje, takže je to úplně totálně vyrovnané. Tím pádem dochází k odlivu a Přílivu. přílivu. Díky gravitaci měsíce. Ale tady je těch měsíců 9, tak je v tom pěkný bordel. No, na Saturnu fakt tam je v těch mořích, tam je fakt bordel. Protože tam žádné moře není. Tam je tolik měsíců, že tam fakt každou hodinu je příliv a každou hodinu je odliv. Ale žádné No, moře tam není. Každou hodinu ten odliv jde jinam. Jednou jde na tamtu stranu, pak jde zase na tamtu stranu, pak jde na tamtu stranu. Fakt, je to bordel. Ten Saturn to je taková svinská planeta. Hej, vůbec, Víš, co je nejhorší? já vůbec nemám rád Saturn. Víš, co je nejhorší? Co je nejhorší? Že už se odsaď nedostanem. Ne. To je... No, v prvé řadě nastala kritická chvíle, jak bych zahájil protestní spánek. Já bych ještě měl panák. Ne, tak máme tady ruma. Nebo vodku máme nahoře. Podej mi vodku. Žlutá vodka. Žlutý anděl. Už letí žlutý anděl. Ode mě nečekej žádná moudra. Já myslím, Niky, že bys to mohla ukončit ať. Všeho moc škodí, znáš to. Čtete Hegla někdo? Co mi nadáváš? Hegel, neznáš Hegla? Neznám. Jsi